Jak k fotbalistovi neodmyslitelně patří balón, tak k čarodějnici její koště. Říkáte si, cože mají tyto dvě záležitosti společného? Je to prosté. V Prušánkách se totiž sešlo obojí při příležitosti pálení čarodějnic. Takže se nacházíme ve sportovním areálu na fotbalovém hřišti v Prušánkách a pořádáme tady akci pálení čarodějnic. Kdo tady tuto akci organizuje? Organizuje je sportovní klub Podlužan Prušánky, skauti, hasiči a obecní úřad Prušánky. Pálení čarodějnic jsme začali v roce 2009, pokračovali jsme 8 let do roku 2015, potom byla 3letá přestávka, letos je to teda po 8, po nějaké odmoce. Víceméně bylo potřeba, nebo chtěli jsme, aby se setkávali lidé na tady místním stánku, aby se tady děti nějakým způsobem pobavili, takže se snažíme tuto tradici udržovat. Takže dneska začaly hrát naše přípravky, soutěžní zápasy mezi sebou, potom jsme tady měli freestyleové vystoupení. Za chvilku přijedou místní hasiči, kteří dohlídnou na to, když zapálíme vatru, aby se nic nestalo. Skauti nám tady zajišťují vlastně zábavu pro děti, které zase až tak moc nebaví ten sport. Takže tady, jak říkáte, malování na obliče, jsou tady nachystané nějaké lezecké programy, je tady lukostřelba, je tady nějaký běh v gumových holínkách. Program pořadatelé vymysleli opravdu bohatý. Zajímavým zpestřením bylo vystoupení Jakuba Dubiny. Ten se už 7 let věnuje freestyle fotbalu. Dostal jsem se k tomu tak, že jsem prostě seděl jednoho dne u internetu a prostě vletělo mě tam video na YouTube a viděl jsem tam prostě jednoho týpka z Anglie a on se jmenuje Andrew Henderson, několikanásobný vlastně světový šampion, a řekl jsem si, ty brdil, to chci umět, fotbal už nehraju, tak jsem prostě začal. Baví mě ta volnost, jo, volnost, že člověk prostě nepotřebuje trenéra, nepotřebuje nikoho, a je to prostě jako můj životní styl. Mi vezmu balón a jsou ve svém světě, takže styl životní a pohyb. Já jsem samouk jako většinou jsou samouk, ale jsou i na internetu videa, že prostě si člověk najde nějaké třeba lidi, co to taky dělají a motivuje ho to a potom třeba se řekne, já nevím, naučím se třeba skalu, to je trik s nohama, jo, kombinace nebo trik a naučí se ho a prostě dřu, jo, učím se ho třeba, někdo to vydře rychlejš, někdo pozdějš a tímhle způsobem, jo, ale já jsem vlastně samouk. Ale dá se, samozřejmě najít tutoriály jsou lidi, co tomu věnují, můžu něco kopírovat, ale já jsem spíš zastáncem toho, jakože jsem samouk. Je to freestyle fotbal, to znamená, že to je volný styl a volný styl znamená, jakože je to všechno volné, takže není nic dané. Jo, můžu si prostě dělat, co chci, je to jenom na mě, ale můžu použít i věci, co jsou ve světě už dané. Můj největší úspěch zatím je prostě pohár v Bratislavě, jo, vlastně to pořádala mistryně světa, jo, Lucka Kevická, tam jsem byl třetí. Takže to je asi dobrý pocit, že to dala ona tu medaili, že byl jsem rád. Jaká je tvoje další meta? Tak jakože já teďka bych chtěl vyhrát mistrovství ČR. Nevím, jako to je hodně vysoký cíl. A možná nevím, jakou mě formu, protože už jako jsou taky docela, už důchodce začínám být. Jak to budu prostě zvládat fyzicky, tak Super Bowl. To je vlastně jako v Praze ten největší top turnaj, ale tam jako asi o úspěchu na první místo asi nemusím pomýšlet, že jako, že prostě my tady Češi nejsme v tom světě vůbec jako na špičce, jo. Takže myslím si, že kdybych tam jenom předvedl to, co umím, tak už by to byla paráda, podsta. Já jsem si chtěl zahrát. Jakým je to těžký? Zahraje si se mnou na čas. Jak jsem říkal, že byla 3letá pro Luka, tak lidi si víceméně tu akci vyžádali. Dneska je akorát škoda, že to počasí nám nějakým způsobem nepřeje, ale věřím tomu, že ještě všichni na to gro, na to zapálení té čarodějnice přijdou a pobavíme se tady, uděláme si hezky odpoledne.